Nazdar, všichni vítejte u další Intel epizody, jenom tak čistě na oko. Co bych chtěl říct, tak jenom dělám na něčem novým. A uvidíme, zatím vám to ještě k dispozici nedám, ale brzo to mět budete. O co jde? Změny už jsou trošku vidět, a to hlavně tady tohle. Vypadá to pěkně, ten nový Tesseract. A všeobecně, teďka zkouším novou věc. Úplně boží. Dělám modpack 3. Na Technic Launcheru vám ji zpřístupním někdy v průběhu teďka tohohle týdne. Vypadá to zajímavě. Funguje to zajímavě. I tady ty výsuvný menu z boku. I ten nový styl Tesseractu, že každý Tesseract umí všechny věci. Jak i témy, tak tekutinu, tak energii, což šetří práci. Ale je tady jeden bug, který momentálně bude asi jediná nejproblémovější věc, která mě bude bránit to v tom, tenhle modpack poslat na server. A je to chyba toho, že Buildcraft nespolupracuje s Thermal Expansion. Tudíž já nejsem schopnej tady tohlensto zařízení, tohlensto nejsou klasický power convertery, to je od nějakého jiného typka, co dělá nový, protože ten původní na ně kašle. A není schopný Buildcraft se spojit s Thermal Expansion. Třeba pro představu, tady máme Thermal Expansion a tady máme power convertery. Tak, jelikož je to čelní strana, tak se nám stejně nic nestane, ale vidíte, že se to nenapojilo. Ale jde o to, že když to dám semka, tak se to zase taky nenapojilo. A kde mám hammer? Nine. Je to dobrý, zatím musím uznat, se mě to povedlo rozjet na jakž tak šlapací úroveň, takže to i tak nějak funguje. Jo, tohle vlastně nejde napájet, tudíž logicky tady vidíte, že se to napojí. Ale když bych k tomu chtěl napojit pipu, který mimochodem se konduktory vypřemenovaly na kinesisy, tak ty se na to nenapojí ani za boha, ale za to se napojí tady na ně. Teďka je to takový jenom divný, bugnutý, ale normálně se na ně napojí. Akorát to teď tak blbě vypadá. Ale prostě fungují. Jde o to, že teďka to API mají nějaký rozhašený, nefunguje tak, jak by mělo. A jinak je to až na Omnivrenče. Omnivrenč a Modular Force Field systémy, ty klasický, existují zatím na tuhle verzi jenom takový ty high-tech, takový ty strašně moc designově dělaný, ty, co jsem nikdy nechtěl. Sice vypadají pěkně, ale jako nevím. Používat se mě nechtělo. Takže jsem je semka nedával, takže chybí force field systém, jsou tady nějaký chyby v IDčkách, který jsem ještě neodhalil, ten modpack sám o sobě existuje, plně funkční asi tak 30 minut, takže zatím to není tak hrozný a není tak dlouho venku. Funguje teda většina, jsou tady i nějaký mody navíc, i styl utility na hledání čanku už připravený na serverový použití taky. Ale na to si chviličku ještě počkáme. Vyřešil jsem IDčka kolizi z Project Red a Factorization, kde se mě nešli vůbec zrcadla používat, protože se pletli s Orgatem. To už je vyřešený, plus ještě další hafo dalších věcí vyřešených. Strašně moc IDček tady byla chyba, strašně moc IDček nových, díky bohu. 1.64 přináší luxusní nové možnosti, což se na hledání prázdných pozic IDček jedná. ICčko má brutální kompletně nový design.
MFEčko je teď o level vejš, ale recept zůstává stejný, zatímco MFSU už vypouští 2048 EUček za tyk a může uložit 40 milionů EUček. Zatímco MFEčko 4 mega. Je to docela pěkný, ale když byste si zahrávali mapu ze starší verze, z předchozího S-Craftu, a použili v tomhle, tak místo MFEček budete mít CESu, což je něco na přirovnání jako MFEčko, s výstupem 128 EUček, ale s úložištěm jenom 400 tisíc, nebo jenom 300 tisíc EUček. Přemýšlím, že asi jenom 300 tisíc. Ale vůbec to ničemu nevadí, jo, vidíte 300 tisíc EUček jenom. Vyzkoušejte si to všechno, kdybyste našli chyby nějaký extrémně veliký, nějaký detaily mě nezajímají, napište to do komentářů pod tohle video. A žádný návrhy typu přidej tam tenhle mod a tenhle nepřijímám, to už jsem se odnaučil. Jo, když tak, kdybych na něco zapomněl z původního modpacku, kromě Omnitools a ještě něčeho, co jsem řekl, jo, ještě čekám teda na ty force fieldy, jestli budou. A každopádně, až se rozjede to API tady těhle dvou, tak začnu teprve uvažovat nad tím, že bych tohle z toho hodil na server. Zatím je to jenom testovací, hrajte si s tím sami. Já na tom možná pak budu taky točit, ale uvidíme. Zatím to jde mimo mě. Třeba tady vidíte, tohle mám taky už napojený na přijímání energie, ale on to nevidí vůbec. Jo, já myslím, že to bude všechno pro tuhle epizodu, jinak IDčka nějaký jsou pohašený, takže vidíte dvakrát izolovaný Gold Cable, když na něho kliknu, tak mě to zhodí hru, ani to ne, takže nic, stačí na to jenom najet myší a nemám je to rádo. Neodpovídá. Úžasný, přesně to jsem chtěl. No nic, to bude ode mě všechno pro tuhle Intel epizodu. A však to znáte, hrajte Hexcraft, mějte se fajn a prostě jednoduše čau. A uvidíte, zatím tenhle modpack nechávám skrytej a pak ho uveřejním a uvidíte. Dám to na face a dám to potenciálně i pod tohle video. Jenom co to uveřejním, jde o to, že jsem ten modpack sám o sobě ještě nesložil do podoby pro Technic Launcher. Takže ještě to nemám ani odzkoušený, takže vám dám vědět, až to budu mít hotový. Jo. Ode mě je to všechno? Tak jo.